Hostinec u Kamenného stolu je taková starobylá hospoda, kde se scházejí lidé různých letor, různých osudů, různých příběhů a prožívají tam své veselé, někdy i smutné osudy. Ledvinka upon the terre, omeleta. Na tyrolský způsob, ano. No, tahle dvojrole je strašná, to je pravda, protože člověk na kolezích vidí chyby, kterých se sám dopouští. A teď, jak jim to říct, když můžou argumentovat, co to říkáš, když ty to děláš to samý.